Ah, je bouge. Instalatér, tam se splním něco. Ten je na svým, no. Teďko 9-7, to jsou tvoje chlapky, dej za tebou. Dneska je to posekaný, ne? Jo, dneska jo, no. Protože jsou vidějí kopačky. Jeď Maďarsko. Cíle na bránu, tak? Právně, vole. Dobře, chci střílet, vole, možná se dostaneš v hubě. Takže. Je to tak? No. A už měl být. Ty vole, boční. Nechci být v televizi. Prosím. Já koukám jenom, jestli mám dobrý úhel, tak to nemusím. Jo, je na to. Na roh, ty vole, půjde, ne. Jo, půjde. No. Luka. Tak, tam bylo. Na ruku, venku. Dobře rohy, krásně Štěpáně, ty jo, dobrý. Dobře, to je i najít. Thank you.
už si ji nedáš. Nemá polova, že? Dobře. Prásk. Ty bude tak se... Škoda je s tím, ale...
krásný. Krásný. Viděl jsi tuto? Ani nevím, že to umí. On doma taky. Taky pojď se nohý. Ty blbče, já jsem spolu tady se povím nechvěl. Co se nedělá? To je ten kluk nový z těch hájů, no odkaď. To není záležitý. Tak je také z Čapky, od někaď je nějaký novej. Mazej, mazej! Ty chceš podkočit? Já ti ho vypotím. Mladýho. Já nestíhám všechno. Podkočit teda. Mu protek, ty vole. Můj, no. To je fotbal. Seba, seba, bože! Vystavatér, ty vole!
Ano! Zase boční, ty. Nevadí, hezky to bylo, krásný. O, to přijde. To přijde. Jsem ho neviděl svůj 14 dní, tyhle. A on se jestli pouští světlo. Tam. Kartička. Ano, pojď! Dejme do toho vlítnout, kurva. Dobře.